Měl Jaroslátek, Václav čtvrtek. Když měl Jaroslátek, babička jim napsala tatínkovi zkaz Jirkovi, Anče a Vence. To nebylo pomlásku a k tomu říká říkačku. Pletu pomlásku, bez nití provázku až pomlásku pletu, zavolám si tetu, teta pošle prostřednice, aby došel pro vejce, až vejce přinesete, tak ovšem. Dámy vejce červené, dámy vejce zelené, dámy vejce modré, každý bude dobrý. Byli proto zpívali si písničku, rozhodla se Anča jich, přinesla zrovna to. Kamarádi ze sluní.